Lidé na nábřeží Vltavy, západ slunce nad Karlovým mostem, ladné labutě nebo projíždějící lodě. To byly nejčastější motivy, které zachytili začínající, ale velmi všímaví fotografové. Nechal jsem Národní divadlo, jak je v klenbě toho mostu. A fotil jsem to, jak jsou tady pražské Benátky, tak z té lodičky. Já mám tady vystavenou loď s českou vlajkou. Já vyfotil pána, nebo jakoby námořníka, který řídí loď. Já tady mám vystavený, jakoby, co jsem fotila, labutě pod mostem. Podle Michaely Antuškové, která vede dětský fotokroužek už několik let, mají děti pro fotografování větší cit než dospělí. Jestli ty holčičce je 8 let, nebo jestli je 15 let, já to jako neřeším. Každý má jiný pohled a každý to prostě vidí a cítí jinak. Podle vedení městské části Prahy 1 kroužky připravují děti na budoucí zaměstnání a proto je důležité je podporovat. Fotografický kroužek paní Antuškové je takovou tradiční aktivitou, kterou bych už nenazval jenom volnočasovou, ale je to aktivita, která vlastně vede k přípravě těch dětí na jejich budoucí povolání, budoucím studium. Bližší informace o výstavě zájemci naleznou na webových stránkách pražskebenátky.cz. David Vilček, Televize Praha.